Hezky. Hezky, Dodo. Hezky, Honziku, to je tvůj balón. To je tvůj balónek. Dobře, Dodo. Krásně. To je dotažení, forendu. Ty leváku. Asi mokrý, viď? Hezky. Připrav se. Honzí? Připrav se, Honzí. Honzí? Au! Honzo, ty se mě strefuješ. Honzo! Ty se strefuješ do mámy. Ty rošťáku. Jde sám. Hezky. Koš. A zase. Au, to bylo do hlavy. A to bylo do ruky. Vydal kousek. Hezky, Honziku. Hezky. Ještě nikam ne. Když kousek dál. Ještě nikam nejedeme. Dobře. Tak, sám rozehraj. Hezky, ještě jednou. Tak. Připrav se. To bylo s náběhem. Během. Výborně, ještě jednou. Teda.